A to bylo ani vidět, ale. A čtvrtá branka v síti střídeže, autorem hráč číslo 7, kapitán domácí, Libor Raždí. Zubří střídež 4-0. To už dlouho nebylo, takový to takže vyhrali 4-1 Mosty, nebo jedno no, jako by chcem si střídež být, je to měli. Stop.
Jedenáctka je tady. Domácí střídají z Vyšeho odešel hráč číslo 11 Martin Pavlíček. Na hřiště přišel hráč číslo 3 Jiří Hrda. Thank you.
Siamo questa sera. A zároveň střídání. Na hřiště přišel hráč číslo 30, Martin Pavlík. To je faninka. To je faninka.